Vítejte při vysílání našeho Handy žurnálu. První půlka měsíce ledna roku 2023 je zde. Počasí venku připomíná spíše podzim než vrchol zimy, tedy alespoň v naší vlasti. Ale ať už je venku jakoli, my jsme tu pro vás po vánočních svátcích a novém roce opět zde. Tak se pohodlně usaďte a vychutněte si následující 4 reportáže. Ne ta první vás zavede do Francie a ukáže vám, jak vypadala skutečná pevnost Boyard, známa pro někoho především z oblíbeného televizního pořadu. Druhá reportáž vám představí dálnici, která byla na našem území za druhé světové války z části postavena, ale jako celek nebyla nikdy dokončena. Reportáž zmiňuje i projekt pana Bati z první republiky. Mnozí z nás si jistě pamatují na soutěžní pořad Pevnost Boyard. Kde se vůbec tato pevnost nachází a co o ní víme? Leží v moři 4 km od západního pobřeží Francie, uprostřed ústí řeky Charente. Přesněji mezi ostrovy Aix a Oléron. Stavba trvala více než 60 let a počasí uprostřed moře odolává skoro 2 století. První plány na její stavbu vznikly již v polovině 17. století za vlády Ludvíka 14. Plánování stavby nové pevnosti se v roce 1692 ujal francouzský inženýr Descombes. Vzhledem k vysokým nákladům, ale projekt byl rychle zastaven. Stavba této pevnosti začala až v roce 1801 za vlády Napoleona a měla chránit pobřeží. Jde o jedno z nejpůsobivějších opevnění na světě. Stavba nebyla jednoduchá. Stavitelé museli překonat příliv, aby mohli vyhloubit 20 metrů hluboké základy. Zdi jsou vysoké skoro 30 metrů a plocha pevnosti je 4 km čtvereční. Stavba o délce 68 metrů byla dokončena v roce 1857. Okolo roku 1871 sloužila krátce jako vězení. Nová historie pevnosti Boyard se píše od roku 1990, kdy se stala místem konání televizní soutěže s názvem Klíče od pevnosti Boyard. Od roku 2016 začala televize Prima natáčet a vysílat i vlastní verzi s českými účastníky pod názvem Pevnost Boyard. Pro ulehčení přístupu televizní techniky byla po stranách pevnosti instalovaná zařízení podobná vrtným věžím. Málo koho z nás napadne myšlenka, že za druhé světové války se něco budovalo. Dnes již málo kdo ví, že jeden z bodů Mnichovské dohody stanovoval, že přes území České republiky povede exteritoriální tzv. Hitlerova dálnice. Ano, řeči o dálnici, kterou chtěl nechat postavit Hitler na našem území. Dálnice A88 je nedostavěná dálnice přes Moravu a východní Čechy. Měla spojit polskou Vratislav s Vídní v Rakousku. Stavba sice byla započata, ale nikdy nebyla dokončena. Práce začaly v dubnu 1939 a jako datum dokončení byl stanoven konec prosince příštího roku. Nevídaná rychlost postupu stavby ovšem nebyla dána jen dělníky, ale později také otrockou prací zajatců, kteří zde umírali po stovkách. O 3 roky později byla stavba ukončena. Dodnes nejsou vyřešeny otázky výkupu pozemků. Tehdy se to moc neřešilo. Celá trasa budoucí dálnice je zarostlá travou, keří a stromy. Malá část německé dálnice se nakonec využila. Jedná se o 1,5 km mezi Chrastavou a Machnínem. Tento kousek byl v 80. letech využít pro stavbu nové silnice I/35. Západní polovina někdejší dálnice byla použita jako silnice do roku 2003. Východní polovina časem zarostla. V roce 2003 stavbaři začali silnici rozšiřovat. A tak byla využita i druhá polovina tehdejší dálnice. Podle projektu měla být celková délka dálnice 320 km. Na našem území bylo rozestavěno 83 km.
Pozůstatky tohoto projektu se zachovaly dodnes. Okolo Brna nebo Moravské Třebové jsou viditelné zbytky mostních konstrukcí a úpravy podloží. Historie však rozhodla jinak. Z transmoravské dálnice zbyla jen zarůstající torza mostů a mohutných náspů. Na závěr malá perlička. Nejambicioznějším projektem první republiky ve směru k dálnicím byl projekt Jana Antonína Bati, spojení Chebu s podkarpatskou Jasinou. Délka měla být 980 km. Baťův plán byl zajímavý tím, že se vyhýbal Praze i Bratislavě. Za to však nepominul Zlín a měl umožňovat návaznost na budoucí dálnice směrem na Balkán a Belgii. Další reportáž bude věnována různým mezinárodním dnům, které nás v průběhu roku čekají, aniž o tom třeba víme. Tak kdo bude chtít, může si jeden z nich vybrat v případné oslavě. A nebo klidně všechny, no to už necháme na vás. A poslední pořad vás seznámí se zánikem obce Pelhřimovi. Známe mnoho mezinárodních dnů, například Mezinárodní den žen nebo Den dětí. Existuje mnohem více mezinárodních dnů, některé nás i rozesmějí. Pokud přemýšlíte, kdy si uklidit na pracovním stole, tak to bude nejlepší 9. ledna. Ano, právě druhé pondělí v lednu, letos je to 9. ledna, je nejvhodnější den pro úklid pracovního stolu. Papíry se na pracovním stole již neválí, většinou používáme elektrického pomocníka s klávesnicí. Kdo založil tento svátek, nevíme. Možná šlo o novoroční předsevzetí. Další zajímavý den máme 4. dubna, kdy v roce 2003 vznikl Den mrkve. Na jeho oslavu se po celém světě konají mrkvové párty. Je jisté, že mrkev má kladný vliv na naše zdraví. Působí na zrak, revmatické záněty kloubů, údajně zbavuje rakoviny. Historie mrkve pochází z 10. století dnešního Afghánistánu. 21. května slaví svůj svátek kachličky. Ano, slyšíte dobře, jde o keramické obklady, které většinou máme v koupelně. Neméně zajímavý svátek připadá na 25. květen, kdy se slaví ručníkový den. Tento den můžeme potkat na ulici lidi s ručníkem. A 2. srpna má svůj den suchý zip. Mnozí jej považují za nejvýznamnější objev minulého století. Vznikl náhodou, když jistý Švýcar venčil svého psa a ten byl pokrytý bodláčím. Svůj den má suchý zip od roku 2000, takže slavit lze opravdu každý den. V pohraničí najdeme zbytky vesnic, které zanikly po druhé světové válce. Dnes navštívíme českopolskou hranici poblíž Krnova. U Slezských Rdoltic najdeme pozůstatky obce Pelhřimovi a ty jsou další ukázkou, jak historie dokáže zamávat s osudy lidí a míst. První doložená zmínka o Pelhřimovanech pochází z roku 1317. V roce 1790 tu stálo 43 domů a žilo tu zhruba 250 obyvatel. Před druhou světovou válkou tu žilo dokonce na 300 obyvatel. Přehnalo se tudy několik válek, ale po druhé světové válce obec utrpěla nejvíce. Po roce 1945 bylo původní německy mluvící obyvatelstvo vysídleno a místo něj přišli noví obyvatelé z různých míst Československa. Ani ti se zde však dlouho neohřáli. V 50. letech bylo rozhodnuto,
že pohraničí do určité vzdálenosti od hranic nesmí stát žádné obytné budovy, a tak byli noví obyvatelé přestěhováni do okolních obcí. Z původních 70 obytných domů se zde do současnosti zachovaly jen dvě chalupy a kostel svatého Jiří. Naproti stávala i tvrz. Kostela je schátralý hřbitov s poničenými nárobky. Místy najdeme osamocené kamenné sloupky označující česko-polskou hranici. V opravovaném kostele a kolem něj se v červenci roku 2014 konal hudební festival. Lidé, kterým není lhostejný osud této bývalé obce, se snaží zachránit kostelík i s přilehlým hřbitovem. A tak snad obec Pelhřimovi nezůstane úplně zapomenuta. Tímto pořadem se s vámi za celý náš tým loučím s přáním příjemných dní v roce 2023, plných osobní pohody, harmonie, vnitřní spokojenosti a hlavně zdraví. Budeme se na vás opět těšit při příštím vydání, a to za 2 týdny. Ahoj!